Martine, cítíš se šťastný? Vždycky, když tady nejseš. Proč to řešíme? Vždycky. Podle tady té studie to je lež. Nelžeš náhodou sám sobě? Nejenom mě? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem jsou nelegální drogy. Jsme placeni docela zajímavýma sponzorama, no ale... Neberte je. A je legální být sponzorovaný někým, kdo je nelegální? Já mám pocit, že není, to je těžko říct. Ha, to si budeme muset nějak vyřešit, tak... No nic, proč to řešíme? Já to vyříznu. No, dneska řešíme štěstí, to je s tím nějak zpěté různými způsoby. A řešíme ho tím způsobem, že, jak sám jistě dobře víš, v posledních letech velice sílí takovéto veřejné povědomí o tom a učení, jak být šťastným, jak vlastně zvládat život a jak přitahovat štěstí k sobě a jak je vyzařovat na ostatní a tak dále a tak dále. Je toho relativně všude plno a poznáš to samozřejmě i tak, že když potkáš člověka, který se některými radami řídí, až přijdeš, aby se nejradšej praštěl do obličeje, protože jeho pozitivismus je nesnesitelný. Jak už říkal Zimmerman, optimisté by se měli někdy střílet, jak to bylo, že prostě jsou chvíli, kdyby se optimisté měli střílet, tak. Tak, tady na základě toho, kde máme článek od jedné psycholožky, která vede, chtěl jsem říct, podobné kurzy, ale není to tak, protože ona naopak vede kurzy, které mají říkat, jako já vám řeknu, jak přistupovat lidi k životu, ale štvou mě všichni ostatní, kteří melou hovadiny, že můžete být neustále happy a být v pohodě. Co ne, no. To je to, co říkám já. Jo, takže vlastně. Ne, jako, ne, v tomhle ohledu, já jsem teďka poslouchal jednoho právě psychologa, on mluvil taky jako o tom elementu jako toho štěstí z hlediska, že samozřejmě, jak nahlížíš na život, má velice velký jako rozdíl na tom, jakým způsobem, jak se cítíš ohledně celého života. Takže samozřejmě, pokud máš pozitivnější pohled na život, tak jsi schopnej vidět pozitivnější věci. Mm-hmm. Jako on to uváděl na úplně úžasném příkladu, na který si asi samozřejmě nespomenu. Jasně. Ale ne, tak tam čistě šlo o to, že když, jak bych to řekl, to je takový ten klasický, jakože když dostaneš kladivo, tak všechno vypadá jako hřebík, že? Jasně. Jo, prostě, to je přesně o tom, okay. Že když se budeš soustředit na negativní věci, tak budeš soustavně nacházet věci, které jsou negativní. Ano. Takže samozřejmě je lepší se soustředit na pozitivnější věci, protože pak jsi schopnej vytvářet všechny další věci tak, aby byly pozitivní, že? Protože pokud se koukáš na to negativní, tak nejsi schopnej ani dělat nic na to, aby si dělal ty pozitivní věci. Jo. To ale samozřejmě nemá, to neznamená, že se člověk má obelhávat. A to je většinou to, co předpokládám, i jí no, docela štve. Jakoby jo, a tady vlastně ta, protože to vychází právě z té studie, která ona na to pracovala, je právě ten fakt, že jakoby ta definice toho štěstí jako takovýho, a oni právě říkají jednoduše to se spoluautorama, že vlastně štěstí by se dalo jednoduše definovat jako nějaká dlouhodobější nebo krátkodobější sekvence prostě příjemných pocitů na základě nějakého vyplavování určitých hormonů a tak dále. S tím, že samozřejmě něco jako... Když někdo hledá takovýto konstantní štěstí, který vydrží a že si myslí, že budou mít šťastný život neustále, takže to je za A absolutní iluze a za B, že to je kontraproduktivní k tomu samotnému pocitu štěstí. Jo. Jo, protože když se někdo právě žene za tím, že bude neustále šťastný, tak bude zklamaný, protože takový život neexistuje prakticky. Jo? A právě jejich přístup je řečený tím způsobem, že, a hlavně to vychází z výsledků praktických jejich testů, že lidi, kteří se vlastně ve finále nejvíc cítí šťastní, jsou ty, který jsou schopný nejvíce přizpůsobit situaci a srovnat se s ní, ať jakákoliv. To znamená, že i když ten život na ty lidi působí jakýmkoliv způsobem, tak jejich schopnost přizpůsobit se té situaci a buď si ji moc nebrat, nebo naopak prostě brát to s nějakým způsobem nadaném poučit se, ale zároveň neutápět se v tom, vede k tomu, že ve finále oni určitým způsobem se obrnějí vůči tomu těm negativním věcem, takže i když se nějakým způsobem dějou, tak ty lidi to nebude srážet na dno, ale prostě budou to brát v pohodě a ve finále budou mnohem víc v takový té stabilní rovině toho relativního, řekněme, ne ani úplně jako, štěstí. Jako myslíš třeba, kdybych si zabouchnul klíče, že jo? Přesně tak, kdyby se s náhodou zabouchnul klíče, tak mohl by si půl hodiny brečet na rohožce a říkat, co já si počnu, co budu dělat. No nebo být naštvaný. No přesně, nebo se vstekat a tak dále. Ale nebo si mohl s klidem říct, no tak zajdem do Vaška. Což samozřejmě, based on true events. No, to je jenom právě, že Patrik skoro ne, že nebyl schopen pochopit, ale že se divil, jakým, že to se stalo totiž, že jsem si zabouchl klíče, když jsme šli něco vyzvednout ven a
tak jako moje reakce právě na to byla, chceš slyšet něco vtipného? Já jsem si nahoře nechal klíče. Jo. To bylo tak, což právě Patrik na to upozornil, že mu to přijde až jako nadmíru klidný, jako přístup k tomu. Jo, protože většinou byste řekli třeba, já jsem idiot, nebo něco takový, a reakce byla, nemám klíče, no tak... Tak jedeme asi za klíčema, no. Jako prostě... Jednoduché vyhodnocení situace a zbytečná ostříhnutí emocionální reakce. Samozřejmě neznamená to, že na všechno máte reagovat s nějakým, ani ne, nechci říct robotickým, takovým jako, jo, zároveň to samozřejmě neříká, abyste přesně na všechno reagovali, tak je problém, protože záleží na situaci, že jo. Ale na druhou stranu, jako je to přesně vyloženě, se ukazuje, že je to založení na tom... Adaptivnosti situace, jo, no. Adaptivita, prostě... Ten zvuk, kde se přizpůsobí, to už jsem jako kdybych to někde, jako kdyby to dávalo smysl. Teda. No ale to jsou právě věci, kolikrát člověk vidí, jako že vidím, že se někdo, bych to řekl, že právě je někdo v nějaký situaci a teďka jako, že ne, že si stěžuje, protože já si stěžuju úplně běžně, to je jako to, na tom není špatnýho, jako můj kanál je založený na tom, že si stěžuju, pro boha. Ale to, co tím chci říct, je, že nehledá řešení, jo, což úplně jako nesnáším nejvíc, takový to jako, že OK, tak jako je tady problém, dobře, tak jako nejdřív optimálně najdeme řešení a tady potom budeme naštvaný, ne, jako, že ať jako rozjedeme plán co nejrychleji, co, a nebo kolikrát jako u toho jednání s lidmi mi přijde, že lidi jsou strašně jako, že neflexibilní, ohledně, jako já jsem neflexibilní v mnoha případech, když nejde o nic, jo, ale když jde o něco, tak třeba to jsou právě takové ty situace, já právě nechci teďka popisovat tu situaci, kterou, protože jsem s někým takhle musel řešit, že? Ale že šlo o to, že prostě někdo dělal ty věci zbytečně komplikovaný. Aha. A teďka, řekněme, mi kamarádka vysvětlovala, proč jako je, že je to blbost, prostě proč to jako, když se to dá udělat mnohem jednodušeji, a jsem říkal, proč se vůbec hádáš? Potřebuješ, aby ta situace byla vyřešená v tuhle chvíli. Tak vem tu komplikovanou verzi, ušetří to čas, než prostě snažit se donutit toho člověka, aby začal myslet jednoduše. Jasně. Je to zbytečný nutit některý lidi myslet jednoduše a prostě je lepší vzít tu komplikovanou verzi, ať je to vyřešený hnedka. Jo, jasně. Jako. A to jsou pak věci, co taky jako lidem bych řekl komplikují zbytečně život, že to hrotěj. Že prostě hrotěj nějaký ty... Jako, že nevidějí ty priority, to, což bych řekl, že je kolikrát ten problém toho, když prostě řekneš lidem, jakože a toho člověka za to bych nechal trpět. Si říkám, proč? Jako když ho můžeš odstranit, jako takový způsob, jako tady smrti je pro ně moc dobrý. Říkám, ty potřebuješ odstranit toho člověka, z čemu ti je, že trpí? Jako na co to je? Za předpokladu, že prostě... Jako, jak bych to řekl, za předpokladu, že si myslí, že existuje posmrtný život podle té logiky, tak bude trpět po smrti, tak super, tak v pohodě. A pokud ne, tak je to plýtvání zdroji. Jasně, efektivita, no jasně. Přesně. Protože principálně ano, celá ta ten článek, ta studie se vede v tom principu toho, nic to říkal, no jako, i když to je jakoby zjednodušený, samozřejmě to tam je komplexní v tom, já to pak samozřejmě hodím do popisku, psychological flexibility as a fundamental aspect of health, dokonce to berou jako i zdraví, protože samozřejmě náš psychický stav má prokazatelný vliv na náš fyzický stav, to je další věc, že jo. To znamená, že právě pak, když se člověk zaciklí v tom smyslu, že je neustále, řekněme, ani nechci říct přímo jakoby v depresích, ale v takovém tom uměle vytvořeném stresu ze situace, tak stres samozřejmě se fyzicky projevuje a to vyčerpává svůj organismus a to jede jedno s druhým, že jo. Takže občas řeší tam nedostatek spánku a takové věci, které pak samozřejmě nečekaně. Když jsi málo vyspalej, no tak pak mnohem líp přijímáš všechny věci kolem, že jo. Nečekaně se na všechny usmíváš a všechno bereš s nadhledem, že jo. Takže vlastně pak je taková ta spirála, ze které se dá relativně jednoduše odkročit. Samozřejmě právě jim vadí to, nejvíc jako to tam bylo řečeno, jim vadí, je právě taková ta pronásledování, co se dneska jakoby hodně v rámci takového toho hnutí pozitivního života, když to tak řeknu, co se proklamuje, a sice, že můžeš najít život, kde seš neustále šťastný. A vyloženě z každý hovadiny ty seš šťastný, ale... každý negativity seš šťastný, a to jakoby nemyslej, oni jakoby, to, že se vám stane špatná věc, nemáte říct, no, tak jako jasně, že dá se jako, mělo se to stát, takový to řečení, to jako, dá se to vzít, a záleží, jak to říkáte, protože mělo se to stát, už implikuje nebezpečný,
inklinaci jestli... jako někam úplně jinam, jo. Ale no. To je přesně ono, jakože prostě nějaký věci jsou prostě blbý. No. Prostě a nedá se jako, ale můžeme v tom najít pozitivní, to, jo, můžeš vidět pozitivní věc v kopnutí do koulí, ale to znamená, že to pokopnutí do koulí nebolí. Jako ne. Prostě nemůžeme si hrát na tom, že to tak není, jako. A je absolutně v pohodě jako to přijmout, ale řešit tu situaci tak, jak nastane. Jo. Já právě nesnáším tohleto právě tu pozitivitu z několika různých důvodů. Jakože jsou ty lidi, kteří jsou schopní to předstírat. Mm-hmm. Tak ať jo, a ať to předstírají a tak, ale problém je, že bych řekl, že v některých případech to akorát dává jako zbytečný tlak na lidi, kteří si myslí, že to jsou skutečně schopní dosáhnout, ačkoliv je to prostě nemožný. Mm-hmm. Prostě musíš se srovnat v nějakém bodě prostě s tím, že neexistuje tahleta idea toho, mm-hmm. toho perfektního života, jako někdy si prostě myslí, že no kdybych šel teďka na tamhle ten opuštěný ostrov, tak tam bych mohl být šťastný, protože bych nemusel nic řešit, no musíš najednou řešit jídlo a to, že je ti zima, jo, prostě jakože to, že ty věci se nezjednodušejí o to. A kdybychom se zbavili teďka mobilu, aby všechno ne, ta sociální interakce stála za nic vždycky tam byly prostě blbý pravidla, který. To jako tohle nejsou ty řešení. Opravdu řešení je v tom přístupu k té situaci a k tím, že se srovná, že některé ty věci opravdu tu řešení ani nemají. Jo. Jako, to je celý. Prostě někdy jsou věci prostě na hovno. A to je ta odpověď, jako. Myslím, že to by mohlo být conclusion tady té studie, jako. Vlastně si jako to tam je, ale takhle by to mohlo být řešit. Ne, ale potom, jako říkám, tady ti to vytváří to, že ty máš pak představu, že pokud je všechno, teda pokud je to štěstí opravdu dosažitelný, jo, tak a já tady se řídím podle těch pravidel, jo, prostě dělám přesně to, já děkuju slunci, což je mimochodem důvod, proč se říká slunčkáři, co jsem zjistil, že už lidi neví vůbec, jo. No to se, aha, ty to taky nevíš. Ne. No to slunčkář, to je totiž dřív ten, kdo stane a děkuje slunci, to je rituál takový, jo, jakože takový to taková ta pře, takový to. Jak je bio ze zdravení slunce a takové. Přesně ono, a z toho pochází slunčkář, jo, kdo by si chtěl vědět. No takže proto je mi to ještě víc nepříjemný, když mě někdo tím nazve, že jo, protože já když jsem to poprvé viděl, tak se skřivil ksicht, jo. Už nad tím nebudu nikdy přemýšlet stejně, dík dobrý. Ale o co jde, je, že tady prostě já ráno zdravím slunce, dělám tohleto, žeru mysli, prostě nejím zvířata a tak a stejně se necítím šťastně, jo, jako, že pak si řekneš, tak v tom případě něco musí být se mnou, já jsem ten jediný člověk na světě, který následuje návod a není schopný dosáhnout toho štěstí, takže fundamentálně v základu musí být něco špatného se mnou a o to víc jsou ty lidi v hajzlu. Jasně. Přitom kdyby se ti prostě normálně řeklo, hele, občas jsi šťastný, občas nejsi šťastný a prostě musí se naučit žít ten život tak, že jako se nenecháš zabít tím. Mm-hmm. Jo? Tak jako to je něco, co jsi schopný víc přijmout, protože to selhání v tom tvém charakteru, jako v tom, že najednou tě něco dostane a ty nejsi schopný něco udělat, je najednou viděný jako, hej, to je v pohodě, to se stává. Což je pravda, že zrovna tady ta věc, a často to taky vidím u sebe, kdy asi taky znáš, jak jakoby člověk má pocit, že odvedl třeba občas má pocit, že dobrá práce, dneska jsem prostě makal, že se zvládnu. A pak máš takový ty dny, kdy jako něco se ti nepodaří, nebo nedaří je druhá věc, ale nepodaří se ti jedna věc a člověk občas má takovou tendenci jako sám sebe v duchu za to linčovat, ne? Jasně. Pak se jako uvědomím jako jo, na jednu stranu, když se nebudu určitým způsobem linčovat, tak se nebudu mít motivaci k tomu pracovat a na druhou stranu jako utápět se přesně jakoby sám sebe, pracoval si dneska jenom 10 hodin, ty jsi šel lemra, vole, seber se, jak to uděláš zítra, víš co, nebo jako jo. Jako idea prostě vybalancovat to přesně, jakoby prostě najít, to znamená, že veškerý, jakoby to je, zase je to podobný jako u moderních trendů radení, stravování, cvičení a takhle, jak je, jakoby existuje takový plošný návod, jo, což jakoby evidentně není aplikovatelný zdaleka na každého z hlediska jeho času, nálady, preferencí, víš co, dejme tomu metabolismu a tady toho všeho, nebude existovat jeden návod toho, jak to dělat správně, že jo. To znamená, že ta přizpůsobivost k tomu, co se tváří jako ta správná cesta, by měla být ta správná cesta, jo, teoreticky. Určitě, ale tady jsou právě ještě, jak zmiňuješ tohle, jo, tak je právě zajímavý to, že ono právě jako, tak bych řekl, že ty i já, my máme docela pohodlný životy, jako ve své podstatě, člověk si určuje svoji práci, že jo, vybírá si to a jako žije si v klidu, prostě není tam žádná nějaká nutnost, která by byla jako nedaplněna, jo, v tom ohledu. No a tady a právě zajímavý na tom je, že i tohle to může právě vést k určitýmu stresu na základě toho, že právě ty máš tu, zvlášť když něco buduješ, jo, tak potom jakýmkoliv způsobem, když jakože nic neděláš, že jo, tak se najednou obává, že ty přijdeš o tu svoji jako právě pohodu, kterou si tak jako budoval vlastně. Neexistuje vlastně, já jsem na tě právě přemýšlel, že neexistuje mi v poslední době jakoby něco jako
že bych vyloženě bral čas jako volnej. Vždycky, jo. To už jsme vlastně nějaký řešili, že existuje pouze čas, který já ztrácím cíleně na úkor toho, abych udržoval přesně to, co se snažíme dělat, že jo, prostě v rámci třeba z vydátorů nebo vlastního kanálu a takhle. Takže proč neděláš něco navíc, aby to rostlo, víš? Ty si myslíš, že si můžeš hrát? Ne. No, protože člověk, protože on je krásný, jako když někdo říká, jako tady tyhle ty, jako v mém případě YouTubeři jako si žijou, tady mají z toho, le toho, tak a blablabla. No ale akorát ten problém je, že je to vyloženě, každý měsíc to může padnout. Mm-hmm. A to je tam, a člověk musí soustavně tedy dělat pro to, aby to ten další měsíc nepadlo, aby existovalo ten další měsíc a ten další měsíc. Měsíc. Takže pokud člověk nedělá, tak najednou má ten pocit, jako, že to každou chvilku může skončit. Jasně, no. A je teda důležitý skončit. A z toho důvodu právě vycházejí, že jo, díly, i když že jo, jsem někde pryč, no, protože museli být vytvořený dopředu, že jo, protože se člověk bojí, že o to všechno přijde. Ono taky ještě tady ta, ještě zajímavé, tady ta tvorba je taková jakoby specifická v tom, že v dnešní době, kdy vlastně, jak se říká už docela dlouho, není nic staršího než včerejší noviny, jo. Tady v tom smyslu, jako, že prostě vyloženě vidíš téma a jako jakoby, já bych si dal pauzu, ale tady to by se mělo podchytit, dokud to ještě lidi zajímá, víš co, jakoby, je to ta věc, která má pomoct, takže je to takový ten konstantní, krásný, ten, no jasně, což tam není jakoby stěžování, jenom je to prostě to, jak to člověk bere, že? Ne, ale že jako co tím chci říct, že každý, kdo určitě, že věřím, že prostě lidi, co studujou, co mají firmu, co prostě lidi, co na nás koukají, že jo, tahle ta skupina lidí, tak určitě znáte ten pocit, že vlastně, a tohle to neznamená, že se máte osvobodit od tohoto stresu, ten stres je někdy zábavný, je to prostě součást taková hry. Taková to, co vás kope do zadku, abyste, jako abyste pro mě, makali dál. Já to vlastně do nějaký míry beru jako hru, jo, protože je to prostě... kde si určuješ vlastně nějaký pravidla, ale tak to je právě o tom, že jo, zase že ta tvoje schopnost přizpůsobit se v tomhletom a hlavně v moderním světě, kde opravdu ty věci se můžou měnit ze dne na den, stejným způsobem jako kolikrát, když prostě někdo řekne, jako že si nepracoval rukama vůbec nikdy, nebo což u mě je pravda, jo, pořádně, ale u tebe ne, jasně, ale že ten problém je, že to pracování rukama je strašně nestabilní. Já, jakože vlastně všechno je nestabilní, že jo? Upřímně, já jsem pracoval rukama, jakmile jsem si to několikrát vyzkoušel, tak jsem dělal zatraceně všechno pro to, abych nemusel, jako, to je asi to jedna. Určitě. Nevím, jestli jsem dělal dost, to je druhá věc. Ale hlavně absolutní respekt pro kohokoliv, v jakýkoliv pozici. No, je právě, já strašně nechápu, když lidi právě už jako mají s někým, jakože, že ten dělá jenom pro tohleto, takže to znamená blablabla. Že je nižší forma života. Jo, a teď si řekneš, jakože fakt jako to absolutně jenom kvůli tomu, že to bych dělat nechtěl ve většině případů. Jako to je... Takže to má vlastně občas opačný efekt. Člověk má občas respekt tomu, že jako ten člověk to dělá, protože ví, že je to... Že by to nechtěl dělat. No sám, asi tak. Ale prostě je důležitý se srovnávat s věcma. Jo, proto to řešíme. Přesně tak. Takže dobře, takže se hlavně s tím srovnejte, že končí tato epizoda, ale nebojte se, pokud není pátek, tak zítra bude další. Přesně tak. Děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.